Naším dalším hostem je pan Lešek Semelka. Dobrý večer. Tak, pan Lešek Semelka, rocker, zpěvák, taky vítěz bratislavský Liry, nebo čeho? Liry? Taky se to stalo, taky, ano, stalo se. A tohle nová deska? To je dárek pro vás. To jste ale hodnej. To je naše poslední takové svěží dílko. Děkuju moc. Já jsem si někde přečet, že vy jste byl na takový jako větší servisní opravně. Ano. Že jste měl něco z páteří nebo co a byl jste z toho nějaký posmutnělej. Byl. Ale teď prý jste ve vynikající formě úplně opravený. No tak vzhledem k mému věku to není nic tak nenormálního. Prostě plotínka. No světý gumy, si vyšla na výlet někam. Asi ano. Centimetr mimo páteř, neposedí holka. No, takže a to bylo bolestivý. No, nožičku jsem měl chromou, celou levou. Jo, a vy se máte rád? No, tak někdy ne. Ne, když říkám, nožičku jsem měl chromou. No, protože já si ji teď hýčkám, protože ona jak byla chromá, tak teď on to málo kdo na mě vidí, ale já jsem celý život vášnivý tenista. Mm-hmm. A představa, že bych nemohl hrát, a tedy hudbu a tenis, jo, tenis tak co já bych tady vlastně dělal? No, ale tak možná bychom mladší měli připomenout, byste byl vždycky výrazný rocker, že jo? Já si pamatuju první desky a ano. Bylo taky zajímavý. No, Bohemia, Zrnko písku, pamatuju takový. No, to byla krásná práce, že? Ale já to nerad prozrazuju, co všechno pamatuju, to se mám jenom tak kamarádský oddíl tady, ale na druhou stranu, tak ono s tím rokem je to čím dál těžší, myslím s rockem jako takovým. A s muzikou taky, ne? No, jako trošku z hlediska toho, jak s tím pracovat jako s povoláním dneska. No je to těžký, spíš to je tak jakoby zájmový kroužek. Protože kapel je hodně. Počkejte, tohle je vinyl, jo? No to je vinyl, jo, to my jsme nechali udělat i vinyl, protože vy jste udělali vinyl. Ne, že bych se zbláznil, ale ve světě nastala taková obroda vinylových desek. A já jsem hrozný zpátečník, prostě takový ty technické věci, ty iPody a tak, to já moc nemusím. Já ani internet prostě neumím to otevřít. Ale jste šťastný. No, tak jsem, ale... A kdo u vás doma odvírá internet? Moje žena. Vaše žena. Protože já umím otevřít pouze okno a lahev. A vaše žena vám řekne, co je novýho teda na internetu. To já už potom přečtu, nasadím optiku a přečtu si ty věci, které... Který ona vám najde. No, který by najde. No, tak to jste na ní hodně závislý, ale... No, jsem. No. Že jo? Taky nevím, co bych si počal, kdybych se teď rozvedl, což nemám v úmyslu, protože po třetí už bych se nechtěl rozvádět. No, já jsem chtěl říct, tak já myslím, že to máte už vybraný, tu normu, ne? No, to je na život chlapa, tak myslím akorát tři manželství. Jo. Já třeba jsem se teď nedávno dočetl někde, že nějaký blázen za uplynulý rok zcizil 8 jízdních kol. A představte si... To mě říkáte? No. Potom, co víme, že tady jsou lidi, kteří ukradnou za měsíc 8 miliard? No, já vím, já si myslím, že si budeme rozumět. Ten člověk byl... A musíme si sjednotit jednotky. No, a to já jsem na to připravený. Ten, co ukrad 8 kol, no to je legrační. Tak kolik si myslíte, že dostal trest? A já vy to rychle, máte vypsaný. Mě to tak zaujalo, že ač velmi chabý matematik, já jsem na gymnáziu měl furt 4 z matematiky a z fyziky. Já taky. No, já si to myslím, protože... Ne. Prostě kdo má nadání k nějakým, jaksi takovým, ale já myslím, umělecký sklony. Ale já myslím, tak, že počítám dobře, jenom jsem tam prostě neprospíval. No to, protože jste zlobil. No já taky. Ale já nebyl zdaleka tak blbej, jak se pak ukázalo, protože počítám líp než nějaký dvojka. No já taky, a to, teď to právě tak pojďte dokážu. S toho, vy máte takovou tak statistiku. Já si na to musím ovšem vzít ano, optiku. To si vemte. Optiku. Čili ten, co ukradl těch 8 kol. Tak on velmi rychle byl odsouzen a dostal za to
Kdyby to jízdní kolo stálo v průměru 9500 korun. No tak dejme 10, ať se to líp počítá. Ne, to já bych už nedokázal potom. Řekněme, že způsobil takže škodu 76 000. Těch 10 by bylo 80. Ale vy jste dobrý matematik. To dávám zadarmo to. Takže 76 tisíc korun a dostal 16 měsíců natvrdo. No, to je krutý, ale. Zatímco jiný občan, ano, nějaký Tomáš P., připravil... Pardon, je to Tomáš P. Tečka. Petečka, ano, Petečka. Petečka, ne Petečka. A to není, není to mailovo, Tomáš Petečka. To není mailová adresa. Ne, Tomáš není. P. Aby nám ráno nevolal pan P., pan že P., už toho ano, má dost. Ano. On připravil stát o 760, údajně teda, jo? Ano. O 760 milionů korun. Už jsme konečně trošku doma. Když bychom šli podle toho klíče s těma jízdníma kolama, tak za 7600, to jste si takhle nachystal kvůli těm 760, vy jste liška! Já jsem to stupňoval, vy protože... Vy jste mazané! Kdybych já to znásobil rovnou těm miliánama, tak by mě je kleplo. Tak jsem postupně za 7 milionů 600 tisíc korun... Počkejte, oni to musíte počkat. Za 7 milionů 600 tisíc korun by ten pan P. dostal 1600 měsíců. Kdybychom to vzali podle toho vzorce z těch kol. Ano. A za těch 760 milionů by měl být odsouzen na 160 tisíc měsíců, což znamená 13 333 let. Děkujeme. Ta morálka jde to trošku dolů. To se pokazilo, to já máte pravdu. Pomoc. To máte. Když já vás bytostně naštvu. Jak jste si tam vyválel na tom, no. No, tak a teď zjistím, že jsem se opravdu mýlil. Tak místo, abych před vás předstoupil a řekl, pane Krausi, jsem idiot, já se vám hluboce omlouvám, tak vezmu tady takový přístroj nějaký, naťuká tam sorry, zavináč, ještě ten smajlík, a už to jde. No jestli tam dáte smajlík, tak to nikam nedojde. Jako. A jsem spokojený, že jsem se takzvaně omluvil. Jo, jakože to je takový neosobní. To mě vadí a lidi toho zneužívají. No tak to je pravda, nebo mám pošle SMSku, skončili jsme Alena. A dneska pozor, dneska no, je to tak, že si můžete najmout chlapa, on to udělá za vás. No právě, no to vzkazuje je vám úplně. Leszek, že s váma skončil. Ano. To když je... tak mě kontaktuj. No a není to tragický tohle? No je, že no. Jsme vystaveni tomuto nebezpečí. No tak s těma SMS-kama nám nic nehrozí snad, ne? Mimo jiné, to vám nedělá problém SMS-ka? No, tak vždycky se vezmu brýle. Naťukat nebo přečíst? Odeslat. To je problém. Já jsem schopen si tu SMS-ku poslat sám sobě. Což je bomba, protože si nepřipadáte sám. A tím pádem vlastně zjistím, jestli jsem se obelhal nebo ne. Ne. Jo. Takže a nakonec to není. Že se podíváte a řeknete si, mě nepřečůráš. Lešku. Ale čili vy, mobil to jako není problém, nebo občas takové leky. Ne, to jsem zmáknul. A komputer, tak to dělá paní, jo? Mm-hmm. Čili mailovou poštu vám taky dělá paní? Ano. A třeba když s kapelou jezdíte, tak management? Všechno moje žena a kluci z kapely, protože jsou šikovní. A to vy nemáte nutkání trošku si to sám, jako třeba ty maily? No já už jsem jednou mě naučili takovej ten způsob, že tam ten protějšek vidíte v tom... Jak se to jmenuje? Skype. Ano, tak. To mě jak jste naučili. Řekl protějšek, tak jsem nevěděl, jestli nemluvíte o klinické smrti chvíli, ale... Tak to mě naučili, že Zeťovka byla v Řecku, já ve Vršovicích a normálně říct, jsme si hleděli do ksichtů. Zeťovka je vaše vlastně nevlastní, to je nevlastní dcera. No a ta to umí dobře, ne? No ta to jede jak... To jede, no. Ale tak to se mi líbilo, tak mě to naučili i zapnout. No. Ale já už jsem to zase zapomněl. No tak to chce párkrát to procvičit, ne? Když ona není v Řecku, tak. No, tak... no ono to nejí z pokoje do pokoje, ale je to debilní. No tak, no to je. Seš v pokoji, já taky, no. To je
je debilní. Ne, já už se s tím asi nezžiju, ale... A Facebook jako něj zatím? No to máme. Jako rodina nebo co? No, to mě ukazovalo, no, je to úžasný, protože já se tam vidím, jak tam hrajeme z koncertů živý a píšou tam lidi no. Hezky, jak se jim to líbí, tak to se mně taky líbí, když to takhle píšou, že no. Se jim to líbí. No dobře, ale jestli máte svoji stránku na Facebooku. Mám? Jo. Ale jako by nebyla moje. Je to opravdová zeď. Ale kamarádi mě pomohou. Ne, tak já se jenom ptám, protože někomu to je i nesympatický a tak, ale jde o to, aby člověk nebyl omezený trošku v té komunikaci. Ne, já jsem pochopil, že je to na něco dobrý. No. Určitě to dobrý třeba i v té medicíně a takové věci, protože jsem ocenil, jak mě pošramoceného pána dali do pořádku. Oči mě taky udělali nový. Jo. No jo, já jsem nic neviděl už. Prosím. Tak mě implantovali a teď vidím, jak rys na dálku. Implantovali? No ty ne oči celý. Protože ty bulvy, ne? To bychom museli tady udělat zvlášť rozhovor ještě. Ty čočky. Ty mám umělý. Ale na blízko musím mít optiku. No tak bodej, no tak co byste nechtěl no, ještě? No to je lepší takhle, že vidím občanstvo, jak tady sedí hezky. To jsem neviděl vůbec. No, ty. Tak vidíte, a no, to je vlastně tak. Všechno, no taky díky vědě, a taky no, to tam jo, hodně to jsou já kompiuty, to uznávám, jo, že to samozřejmě má. Jenom by se to lidstvo mělo trošku hlídat, jsem si myslel. No uděláme pro to maximum tady s tou tabulkou. No s tím asi my nic neuděláme s tím panem P. Pan P. Oni asi nechtějí s tím nic dělat. No ono je jich tady hodně, těch no, Péček. A... No právě. Druhá věc je, ono je to hrozně rozjetý taky, ale vy to tady máte přepočítaný na měsíce, pak i na roky. Já jsem důkladnej. No. Jako pak, když už do toho jdete. No jistě. Ale zase je zajímavý, že jste to všechno dělal v ruce. Kdybyste si to udělal na násobilce na mobilu, tak je to za vteřinku. Jo. Jenže já bych to ťukal tak, že bych to do tohoto večera nestihl. A máte tam kalkulačku? Mám. Mám. Nevytahujete se jenom. Určitě mám. Víte kde? Já už jsem na ní i taky počítal něco, no. Ale to už nevím. Co tam máte za funkce ještě? Kalkulačku, tam SMS. Tam je plus, minus. No to je na kalkulaci. Já jsem vůl. Tam je ještě něco. Je tam fotoaparát. Vy jste řekl otopaparát? Ale... Protože... To vy jste fajnšmekr teda. Otopaparát. To musím zkusit. Přijdu do prodejny, já chtěl nějaký model, ale s otopaparátem. No ale pozor. To má Lešek Semelka. A to vy nevíte, co se mně stalo. Já miluji český jazyk, jo, a ano, musím říct, že někdy úmyslně komolím věci, ty přesmičky jak, a tak dále, ale někdy mě to tak vytane úplně samo. Ano. A onehda, není to tak dlouho, mě volala nějaká paní nebo slečna novinářka, že by se mnou chtěla udělat rozhovor a kde bychom se sešli. A já to nemám rád v žádných restauracích, protože je tam hluk, ano, a vždycky tam nějaký oprus přijde a začne do toho blekotat. Tak nejradši je to... Pardon, ale to jste měl možná smůlu na hospody trošku. Tak jsem prostě řekl, že nejlepší by to bylo, kdyby přijela k nám domů. Chápu. Že tam je akorát náš krásný pes. A propos, to je kniha, tu nosím s sebou, ten můj pes. Vaše láska. Ten se vám bude líbit. No to je největší kámoš. Uh-huh. Jenom k té dámě novinářce. No. A ona říká, a kde bydlíte? Já jsem říkal, no bydlím ve Vršovicí v té a té ulici. Ježíš, kde ono to... A já jsem se jí chtěl ale opravdu zeptat, jestli má v autě tu navigaci. GPSku. A víte, co jsem jí řekl? No. A poslechněte, máte v autě tu vaginaci? Ale já to nechtěl. Tam dáte Semelka, už jste to někdy zkoušel? Neskoušel, ale pozoroval jsem vás. Když jsem se díval na tento pořad, tak jste mnohokrát tohleto... No to já tady dělám takhle. Použil, tady dáme to Semelka. Tukáte.
A podíváme se, co tam je. Tady je Lešek Semelka, Jsi prostě nejlepší, to je vaše písnička, to je na YouTube, že jo? No a podívejte, tady je Lešek Semelka, to je zážitek, co? To já tady dělám pro ty starší lidi tady. Ano, ano. A tady máte všude, teda abyste věděl, ono tohle je ta mobilní verze, takže tady nebude, kolik toho je, ale tady toho je možná o vás víc, než co sám víte. A těch výsledků máme 230 tisíc za 0,20 vteřin. 0,20 A co jste mi to řek? 220 tisíc čeho? A vy máte ještě tak jako drze přísnej výraz na mě. Ne, spytavý výraz. 230 tisíc... 230 tisíc čeho? Výsledků na dotaz výsledků. Semelka. Aha. No hlavně, že se to podařilo, že? Lešek Semelka!